Země je rozdělená na dva tábory. Před tváří Boží není rozdílu mezi lidmi. Co vzkážeš svatému otci? Nechci válku. A osudový střet. Lid nesmí své zbraně vydat a nevydá. Já vás povím! Se nevyhnutelně blíží. Důd, okna! Václav IV. Je mrtev. Ať žije král Zikmund! Slavné historické drama. Tam je pravda a proto radši bude jí vítězství. Jan Žižka. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.